Jezdcem roku ve všestrannosti se stal Miloslav Příhora. Milo, gratuluju. Děkuji moc. Čekal jsi, že uspěješ v konkurenci Roberta Pokorného a Jardy Haty? Nevím, jestli jsem to čekal, ale mám za sebou, si myslím, velice úspěšnou sezónu, kdy až na pár výjimek se nám podařilo vše, co jsme chtěli, takže ne, že bych úplně lpěl na ohodnocení jezdce roku, ale to, co jsme chtěli dosáhnout, to se nám podařilo a myslím, že to je takové vyhodnocení toho, že jsme to dělali správně. Tak ani mistrem České republiky se nestáváš asi každým rokem. Jak pro tebe bylo překvapením právě uspět v rámci republikového šampionátu? Já se musím přiznat, já už jsem to, myslím, říkal přímo v rozhovoru po mistrovství, že to bylo takový hodně neplánovaný. To, že se nám podařilo zvítězit, tak to byla souhra dobrých náhod, dobrý přípravy, všechno sedlo tak, jak mělo. Samozřejmě jsem rád, že jsem zvítězil, jelikož jsem asi 3 roky nebo 4 roky chyběl na mistrovství republiky z důvodu toho, že jsem se účastnil spíše parkourových soutěží, takže za takovýhle návrat jsem určitě rád a doufám, že se nám podaří třeba obhajoba. Ty jsi tady v Humboldtci přebíral nejen cenu pro jezdce roku, ale také pro koně roku. Co je pro tebe důležitější? Já si myslím, že asi kůň roku. Je to z hlediska toho, že ten kůň si to opravdu zaslouží, tím, že prostě to je strašně pracovitý kůň a je to i odměna pro jeho majitele Marka Šebestáka z Orku Krásnou, za který jsem moc rád, že mě nabídli spolupracovat s nimi, jezdit tak dobrýho koně, jako je Captain Hero a doufám, že z toho budu mít taky radost jako já. Ty jsi ale úspěchy sklízel nejen ve všestrannosti, ale také ve skocích. Jak je těžké skloubit účast na závodech všestrannosti i v parkourovém skákání? Tak já si nemyslím, že by to bylo nějak obtížné to skloubit, jelikož já ten kalendář soutěží všestrannosti vím celkem dopředu. Už se snažím, než sezona začne, mít vytyčený takový hlavní cíle pro tu sezónu. Takže tu všestrannost máme tím pádem vyřešenou a ty skokové závody já si tak plánuju. Samozřejmě český skokový pohár je super událost, takže když se mi podaří mít na tento podnik dobré koně, tak se budu rád účastnit, ale spíš to je taková jakoby doplňková činnost v tom mým ježdění, takže i vlastně ty moje skokové, no byly tady koně, využívám skokových závodů v rámci tréninku, takže nemyslím si, že by to nějaký problém to skloubit. Loni jsi měl přece jenom kousíček k nějaké medaili v parkourovém skákání. Nebudeš tě právě dosáhnout třeba této mety letos? Nevím, jestli zrovna mety, co se týče medaile, to si myslím, že to bylo úplně jakoby z říše snů. Ani ve finále já jsem se ani nechtěl úplně účastnit, to byla spíš takovej hec od ostatních, že se mě snažili jakoby dotlačit, když už jsem nějaký téčko s klisnou přešel, kvalifikaci jsem si splnil, ať to zkusím, že zase není každým dnem mít takovýho koně ve stáji, takže pro mě už byl velký úspěch se účastnit a to, že to dopadlo takhle dobře, tak to byl hlavní úděl výborného koně, kterýho mám nyní ve stáji. Doteď jsme hovořili o těch úspěších z roku 2016, ale sezona 2017 pro tebe úplně možná nezačala podle představ, byť ona v podstatě to nebylo ještě v rámci začátku té závodní sezony. Pochlub se divákům. Je to pravda, měl jsem teďka takový nějaký smolnější období, jak říkám, já moc často nepadám, když to musím zaklepat, ale teď se mi to nějak jako nevyhejbá, mám ve stáji spoustu mladých koní a jak to tak bývá, tak mladší koně jsou lehce nevyspytatelní, takže už jsem měl za sebou tady zranění kotníků někdy před 14 dněmi, kdy bylo vlastně první kolo zimního jezdeckého poháru, tak jsem měl zase otřes mozku, takže teď to je takový trošičku zábavnější. Takže doufám, že nezanevřeš na halové závody. Ne, samozřejmě ne. Myslím si, že to je výborná příležitost. Samozřejmě se i rád zúčastním těchto závodů, jelikož říkám, mám ve stáji spoustu mladých koní, a pro ní je to výborná zkušenost, takže samozřejmě se rád zúčastním i závodu v Lise nad Labem. No tak už si prozradil Lisou nad Labem, v jaký soutěži tě tam uvidíme? Tam se chystá jak řada parkourových soutěží, tak halová všestrannost. Musím se přiznat, že jsem úplně ještě nestudoval rozpis závodů, ale určitě bych se rád zúčastnil halové všestrannosti poprvé.
Doufám, že mě to vyjde, jelikož pátek, sobota, neděle už máme závody v Polský Středomí, že nám začíná první military závody, takže to ještě musím nějak promyslet, jak to udělám, ale samozřejmě bych se rád v ten čtvrtek zúčastnil. Uvidíme, jestli i ve středu. Uvidíme tě ještě na nějakých předkolech jezdeckého festivalu v Královicích a ve Zduchovicích. Musím říct, že mě to mrzí, ale bohužel neuvidíme se, jelikož jsem přislíbil účast na jihomoravském vyhlášení, který je příští týden, jak jsou Královice, a další termín je podle mě na Žofín a budu muset asi se účastnit společenského večera na Žofíně a pro mě Zduchovice jsou 3 hodiny cesty, takže bych to strašně těžko jakoby skluboval do sebe, takže bohužel budu muset tyhle ty dvě předkola vynechat. Tak se uvidíme určitě před festivalem, možná ještě na tom Žofíně. Doufám, že třeba si taky odneseš nějakou zajímavou cenu jako tady v Humpolci. Uvidíme, budu se těšit. Díky.